dikeluarin do perdel, Mas. Takže my jsme se dostali tady do Veldnu, jdeme na pizzerku, klasicky. A dneska je tady teda o dost víc lidí než včera, takže velká paráda. Tak hoši, oko mé modravé tady uvidělo normálně 911 nebezpečnou. No tak to je hezu hoši. To je velice hezký. To je velice hezký. To je hezké. Tyhle, tady to vypadá jak někde to. V Hongkongu třeba. Tyhle, tohle je fakt hezký teda. Tohle je hodně hezký. Všech tady dosti. Jo, je víc. Ta uklízečka měla pravdu. Co? Ta uklízečka měla pravdu. Jsi rád, že jsi nejel svým teďko? Jsem. Oh. Tady vidím českou targu, novou úplně, co jsem viděl na pyramidě. Tak se na to jdem kouknout, skválně. Top. Tohle to je nádherný jako. Opět jako včera. Co vole, klasicky Láďa ty vole tady? Angláni? To jsou moc hezký auta. Takhle jakoby tam. Normálně tady je druhý Bolďa. Český, ještě k tomu. Tak to je hustý. Tak ta je dobrá, ale. Všichni stejný úplně. Všichni stejný. Tak ta točící koule mě tady fascinovala už předtím. Jako. Šáhneš si na tu koule? Cože? Na tu koule, jestli si šáhneš. Jestli ji vystrčí z toho důlku. Hele, jestli ji vystrčí z toho důlku. Zkus to. Pepo, zkus to, že už ti do ní dělej. On to fakt udělá, ty vole. Ale ten už trénuje. Jak bude houpat děcko. Tak kouká okolo. No, hele. Takhle tam bude stát a bude houpat. Pepo, tam jsou hezký auta. To kolo se mi líbí. Hoši, tak tamhle Vajland normálně je odčávčená, jako všechny auta tady. Tak to je opravdu jako jiný gang. Hele, tady mám fakt všechny ty vymítače. Jo. Stále to svět. Tak tohle je dobrý. Fešák, ochu. Oni tam dávali to a oni tam dávali
teďka nějaký výstup do Narazníku. Jo, to je tamten. Ti ukazoval. No, aby to jelo 3 že ve 350 mu předtím se snad rozlámal Narazník. Hoši, my bychom měli řešit, proč nebydlíme tady, za plotem, protože tady příští rok běhá Boňa. Ten Boho už tam bude běhat. A udělá tam pěknýho koblíška. Lalí. Teplý holaný, že? Jsem na to zvědavej. Jsem dostal tady od Láni, na zkoušku. Ale co to je? Oh la la. Jo, tak to jsem tě viděl, jak to počula. My jsme to za to... Tak to křídlo, jako to se nechal hodně uníst, ne? Hej, tak to se nechal hodně uníst, jako ale. To je trošičku větší. To se nejí chudák ferozně tady. Hele, ty nás asi dozadu nevemeš, víš? Hele, kde máte auto? Tady je kousek. Tam je tam je knajpa. To bude dobrý. Že my tu máme opět další den našeho tripu na Word. A teď jsme tady u Fákru a kluci si to tady umyli. Sešli jsme se tady s Láďou, klasicky tamhle R8 modrá. Další česká stojí tady, samozřejmě nádherná 911, že jo. Teď jsem se ptal týpka a leží to na Pracisu. Trošičku jako větší. Jako velice hezky. Se vším všudy tady. Ty ušáčky. Tak Pepa, ten si to tady umyl. Očištěno, víš, co? Hezký, krásný. Tak jaký je plán, kam pojedem? Já jsem zase úplně vytahaný celý, protože jsem tady zase měl ranní šichtu, vole. A splašili jsme teda i ručníček, takže jsem to rovnou i sušil celý, ale úplně jsem z toho smutný zase. No, tak já nevím. Nalepneš trásy asi, že bychom jeli. Můžeme. Ty to zahodíš tady nebo jedeš tím? Jedeš, jo? Ne, on je pankáč. On je pankáč, no, tak jo, dobře. Ale, to se mi líbí. Podívej, jak má v té kapse ten vlakl, víc. To byl pravý část na tubičku. No, takže teda Alpinstraße pojedeme se kouknout, no. To si myslím, že je moudrý plán a uvidíme, co dál teda. Dali tady 20 to stojí. Na Alpinstraße. To jsou židi, vole. No. Bylo to levnější. Hele, počkej, tady Mařka nás zastaví. Ano. Já tady mám 20. Takže po chceš? Jo, 20. Danke schön. Tschüss. Tschüss. Si tady vrátit těch 10 centů. Já nevím, ona mi to dala. Tady měřej, no. Měřej. Ale duša to chytí už pak, ale... Kurňa. Ale asi tam nauč tady fé. No dál? Je tam, no. Jo. Ale nedal jsem tam drift. Ty už tady ten nádherný. Ojí. O! Thank you.
tím GTIčkem jsem tady takhle, jsem se jako nasvěs, no. Tohle fakt jako, jak je to v té čtyřkolce, jak je to vejš, tak to nevím. Jsme po obědě. Ale něco si to veme, jako. Jak veme? 4 pade tam byl dojezd na začátku. Máš těžkou haxu. Když to taky zavřeli, ty vole. Všechno. Když se asi nevejde úplně, ne? Asi špatně. Asi paní je špatně. Tady máme jako české osazení všude. Tady. To je krásné. Teď vytáhnou tu značku na zákaz. Ano, ano, reprezent. Co to po? Krásný to. Je to krásný? No není to krásný. Vláďo. Co? Je to hezký. Au, teď jsem zakl. Na to je teba kata. Na to je teba. Ano, správně. Ano, velmi dobře. Tamhle začali měřit, takže tady žádná show nebude. Bohužel. Hezký. Co? Ano, pravda. Ano, správně. To je ta fouklá, ne? Jo. No to bude, no. A je to tady. Tohle by se s tím prej nemělo dělat. Takže o jednu jsem přišel, ale tak jsou z toho holy holu, vi, tak jako jsem dobrý. To jim to dám jako. Doufám, že mi pak udělají křídlo třeba. Hele, přišel Láďa a chtěl fotku tady z toho, že jo. Zase kopec. Do prdele. Jako včera. Já už nemůžím. Horší byl ten stoupáček s těma židlema. To nebylo. Tyhle, tady je auto jako brutálně. Zase zpětně těžko. Ještě, že jsem si ho nevzal taky, když jsem měl včera. Jdu na kafe, no proto jsem si ho vzal až dneska. Si to vystřídáme, no. Tak co, ty vole, máš dobrý tričko, ty vole. Mám, to se ví, no, ale. Ocení, ty vole, určitě máte, ty vole, jestli tady to uvidí, jako. Ona to kouká, jako. Jo, já jsem tam hodil breakdance, ale když byl týka. Tak to jo, takže jsi party boy, teda. Já jsem party boy, jak nebyl. Tak to je hezký. To je prádní. To je very nice. No ještě to snu to vám měl, jako dát. To jasný lidi do prdele, vole. Zdolal si horu. Ty vole. No. Namáhavý. Včera ta pyramida byla horší teda. Byl jsi na tom tom? Na tom vysutý mostě, co tady bylo? Ne. Jak tam byl ten, Roman? Nebyl? Ne, to se nebyl. To bylo vysutý celý, vysunutý a měl si zase děravej, vole, že ho spodek. Jo, počkej, tady na ty, no, jo, tak to se tam byl, to bylo hnusný, no. To je pohoda. Tak je to správně. Ano, správně. Já jsem na to čekal. Jak by se chodí tady letadla? No. Co? 120 metrů. Ano, správně. Sám budu říkat, je to tady nádherný. Je to tady nádherný. A to nechtěl nalepit na auto, tak chtěl. Co to je? Ano, správně. Kurva, všichni po mně něco. Je to do piči, nemám značky, nemám SPZ-ky a ještě mi chcete brát pivo. A ty. Toho Láďovo hledu úplně všechno. Ale úplně.
1300. To je hrozný. Já mám taky láďo na tu chatu. Jo, jo, jo. Ale musíme to dát v těch kroksech. Máš je tady. No. Co Pepo? To je tak na 3 hodiny. Ty magore. Kopec nahoru, dáme. Cože? Kopec nahoru. Chlapis, ty si říkáš, že chceš nahoru. Ty vole, ty tady vypadáš jak soudce. Myslel, že máte padáka? Asi. Prodáno. To je na tom nějaké houpané. Ano, správně. Já nevím, tak poznáš Dušané, bude kolik je hodin na tom, nebo ne? Počkej. 13.20. To jsou všechno hodiny asi jako. Frýstyk ke snídaně. Ano, správně. Jedem do píči, jedem do píči, jedem do píči, zdráme vole, zdráme, balíme kufry vole. A jedem. Balíme kufry. Balíme kufry a jeden do prdele. Normálně vzadu byl to, normálně za zatonovanými oknama byl fízel, normálně to natáčel, normálně ty kvaře. Kde? No fízla. Nekecej. No. Špech. Máme hostice vole na gati. Jeden do prdele. Jeden! Jedem do píči. Počkej, kde já mám auto tady. Tak jsme tady přijeli do Lobsteria na pizzu. Čekáme ještě teda na kluky, který bohužel ty policajti. Zase minus eura. Zase minus eura. Teďko psal, že 200 euro, víceméně za nic, tak počkáme, až dojedou. A koupíme jim pizzu jako, protože tohle je strašný jako no. Takže já nevím, jestli oni jdou po českých značkách, opravdu nevím, slyšeli jsme o Polácích, ale jako je to až moc špatný no, tohle. Takže jestli to chtějí opravdu vymítit, asi se jim to bude dařit no. Jinak teďko tady sežene brutální sejváček, už kape. A hele, co ty si dáš? Nevím. Co si dá? Nevím. Řízek, klasika. Jasný. Bál ses. Já jsem se bál za tebe, ale... Nevím, jako... On ani nekoukal, jel za mnou. No právě, já jsem se vůbec bál za tebe. Už mám zalehlý jak kurva. Já taky, já vůbec neslyším. Fakt jo, tak já vůbec. Nebál jsem se, když jsem viděl toho Leona, jak má zatmavený ty světla a tady, tak jsem říkal, že vezme, že by radši vzal jeho než mě. Ale hlavně, my jsme říkali, že možná berou jinak úplně starý auta, než ty nový. Víš, jakoby, že k tomu přijde, ale nevím, to možná může být domněnka. Zatím jsem v pohodě. Hele, tak kluci přijeli a můžu nám říct tady, jak to probíhá, když vás zastavím. My to víme, nebo Čahy to ví, ale teďko vyloženě... Já to ani nechci vědět. Láďa, nám to něco může říct. Tak, pokutka 200 ječek. No a vyloženě vysazený teda na Čechy. Jo, jo, jo. Já si myslím, že jo. Hele, Rakušák by kuchanej vejpu, ani se ho nevšimnul. Jo, prostě to má. A co řešili jako třeba tebe? Vejpu. Vejpuky řeší. A když máš co na autě, nemáš to zapsané, třeba křídlo nebo takhle. No dobrý, ale já jsem měl všechno zapsané, nikdo to nezajímalo. Jel třeba na Ondru, zkoušel to křídlo, že jak tam má dodělaný ty konce, že to není origo, nebo co, ne, že to v Rakousku není, že to nesmí být. No. Je prý v Čechách, tam to jakoby může být, že i když je to origo, ale v Rakousku je to zakázané. Ty vole, tak to je takhle. Ají. A mám to natočený. Už to vole natáčíš je, vole. To tady dáš. Hele, tak co, to, jaký je plán teda? Půjdeš spát nebo jdeš na tu nějaký? Já půjdu chrápat, Láďo. Jako fakt, jo? Půjdu. Ale to neznělo jako od Honzy. Co? To neznělo jako od Honzy. Nemám, to je fakt. No tak jo, no. Takže my tu máme opět další den, teď už je čtvrtý den. A je XS Car Night. Neboli XS Trust prostě, jo.
My jsme tady prošli Klagenfurt. Ty jsou furt ve městě. A tady s Pepou jsme teďka udělali dobrý skutek, protože dal Mašek s tou R8čkou včera na Alpenstraße prorazil snad gumu, tak naštěstí Pepa si tady vzal Hever. Takže jsem jim půjčil aspoň Hever. My jsme tady byli tedy, tak jsem Bohuďovi koupil tady hračku, když tady nemůže být samozřejmě, že jo. No a sehnal jsem tam Hot Wheelsáky, že jo. Takže krásný Porsche 935. V různých barvičkách, jo. Krása, no a my teďka teda půjdeme na XSO. Co? Jo, jo. Ano, správně. Tak jsme tady a jako ta fronta je neskutečná. No jako to se zbláznili. No hele, takže jsme tady teda už uvnitř. Muselo padnout. No teda. Dobrý jo. No a jde to projít teda no. Co tady bude dál? Já potřebuji nějaký hadříky jako a bude to cajk. Ježiši, odzumovalo tady. Tohle už jsme teda viděli, ale není na to si to prohlédnout ještě jedno.
one I wanna get close. We a little wild war, covered in tattoos. Run it up, taking all the views. Step on the place. Jako zapomněl, že to je úplně mám, jako. A to bude jezdit příští rok. Motivation's looking real bad, we back to the bone. Raising a fire alone. We ain't never needed nobody. Give me 6 feet, this is my party. Ain't got no feelings, we heartless. Take a peek inside the darkness. Blow up the spot, then we run it. Ready or not, here we coming. Somebody better say a prayer for me. Tonight may get a little crazy. You can meet me outside, but you better buckle up. It's a wild. Welcome to the wild side. Minister perfect society. Struggling with my sobriety. Struggling with my anxiety. Are you feeling the insanity? Anger inside of me. There is a war in me. And it keep drowning me. Blinded by all of the vanity. Snakes all around and they rattling. Tell them to shut up the chattering. Blow up the spot then we run it. Ready or not, here we coming. Somebody better say a prayer for me. Tonight may get a little crazy. Wow. You can meet me outside, but you better buckle up. It's a wild ride. Welcome to the wild side. Wild, wild, wild. Welcome to the wild side. Wild, wild, wild. Welcome to the wild side. Wild, wild, wild. Welcome to the wild side. Wild side. Hope you're ready for it now. We won't be running your town. Oh, we ain't playing around. Shutting it down. Hope you're ready for it now. We won't be running your town. Oh, we ain't playing around. We won't be shutting it down. Welcome to the wild side. Wild, wild, wild. Welcome to the wild side. Wild, wild, wild. Welcome to the wild side. Wild, wild, wild. Welcome to the wild side. Takže máme po akci a teď jsem myslel, že má vyplněný mikrofon. Velice dobrý, auta neskutečný, jsem rád, že jsme tam šli, to bylo krásné zakončení. Že jo? Ano, správně. Přesně tak, jak to máme. Jinak my jsme teda si udělali trošku radost. Nakoupili jsme si nějaký hadry. Koupili jsme si tady od Cambru vínko. Takže dneska to bude hezký, ještě než odjedeme. Potom Čahy říkal, že jsem pozvaný teda přímo od Andyho na nějaký secret jako XS meet zítra. I když jsme měli odjíždět, tak stejně asi se tam pojedeme kouknout. Jo. Ano, správně. Přesně tak. Takže si to trošku prodloužíme, i když jsme to neplánovali úplně. Nějaký hadry jsem si pokoupil, jo. Nechal jsem tam 200 euro, což jako bolí, ale zase prostě kde jinde to koupit, než to objednávat, a jsem hrozně rád za tady toho Norka pro Bóďu. Si myslím, že bude mít radost taky. Abych ti aspoň něco přivez. No. Norik. Takže tak. A my teda budeme pokračovat zítra. Ježiši. No. Teďko si dáme nějaký lehký grill, to už vám točit asi nebudu. A prej byly nějaký brikule někde, ale to nevím ještě kde. Že taky dneska prý mají být večer někde nějaký brikule, ale musíme toho vyzjistit, jo. Že to je zase nějaký utajený místo nebo co, takže uvidíme. Prý včera to bylo velký, říkal on Litopák, takže... On to je koupat ještě, jo? No jel, no. Takže nám tady vytrhli trn z prdele. Tam byl totiž byla koutek. Tady jsme čapli všechno, co tam bylo, úplně nezůstalo nic, Fred byl totálně zamotaný z toho. Ale máme večeři. A vyšlo to jen tak, protože všechny Ečka jsme nechali za hadry. Přesně tak, to jsem tady říkal. A tady Špartis. Jaký Špartis? Když mám párek. Na tripu tady. Tak jeden grilovat, no. Viděl jsi, co jsem koupil Bóďovi? My jsme koupili taky Bohušovi něco, ale. No tak, ježiš, tak to bude ráda, ale. No.
tady ten norek. To bude mý nervy úplně. Já to budu. To bude úplně jako vysírat, ale. No to bude. Takže máme tu opět další den, už poslední, a jo. Takže my se tady fotíme takhle, fronta je tamhle, klasicky bavoráčníci, prostě jedu z druhé strany. Tady Pepo, když jsem fotil fotku, vyfotili jsme golfa, tady u rámečku, to je takový ikonický, ještě Instagram, nespamy. No a my teda jedeme dneska už domů, ale ještě předtím jedeme na party od XS-a, jako. Na kterou teda jsme byli pozvaný včera, že jo? Já nevím co. Ne, že jsem říkal, že ještě teda, že to končíme a že jedeme ještě na tu secret party od XS, kam včera nás... Já nevím, jestli úplně secret, ale nevím, no. Předtím to měli taky, to na nějakých sezovce. To asi 3/4 hodky odtaď. A ale na zítra jsme byli pozvaný na nějakou privát akci na loď, kde asi bude smetánka nějaká, akorát bohužel prostě musíme, nemáme hotel a musíme domů do práce. A já tam mám 3 kočičáky tak a Vláďa tam má bohuše, no, takže. A ještě musím vrátit tam na auto, jo. Takže... Pondělek, klasický pondělek. To je třeba jindy, no. No. My si tady dáme romantickou fotku a můžeme jet teda. Jo, selfie. Takže jsme tady nahoře. Fičí to tady. Mraky pilu. Ale výhled je pesný. Tady není sníh, tak si to sjel.
hoši, já mám tady za sebou achievement, který jsem si dal. Dal jsem si tady fotku s paní. Kristin, success? Co pro ně chodí, hadry? Paní byla stydlivá, no. Jo, to je pravda. My jsme teda přijeli tady do Budějovic. Dlouhá cesta za námi, dlouhá cesta ještě před námi. Ale říkali jsme si, že bychom udělali nějaký shrnutí tohohle z toho videjka. Celého tohohle z toho zájezdu. Ano, přesně tak. Ano, účastníci zájezdu. No, hele, tak Pepo, co? Líbilo se ti to poprvé? Jo, líbilo se. Jo. Máš říct ano, správně. Ano, správně. No, takže já jsem rád, že jsi nedostal pokutu. Já jsem taky rád. Takže to je vlastně čistý, viď, úplně. Úplně clean, ale. No, úplně nahej. No, protože, ale on měl dobrý, že prostě je vždycky za někým, vole. No, já jsem dělal ten, no. Ten stín. No. Ten stín jako dobrý, no. Ano, správně. Naučil se to? No hele, tak co bys si k tomu řekl nakonec? Pobyt krásný. Akorát nakonec jsem teda rád, že jsem tam neosvím. Protože bych tam asi zaučil finančně. No protože dneska zase... Ten než se vymotal z velnu, tak ho vzali pětkrát asi. No. Takže on to vlastně nějak přezul, ne, včera. To jezdil, dostal kolik? To bylo litr, nebo kolik říkal? Litr dostal, talíř. Dostal litr. No a pak ještě to následovalo asi třikrát. Dneska akorát jel teda domů, co jsem koukal, že odjížděl, no celkově, a nejse... Celkově litr, ne? Nejse, ne. Včera měl litr. Mašek dostal nejdřív, pak ho chytli po druhý a sečteno... Tak já jsem se oblbej, vole. Sečteno litr, 1000 euro. Prostě Láďa klasicky. No ale ke včerejšku. Ke včerejšku. No a dneska než se vymotá, tak ho čapli pětkrát. Zase jo? No pětkrát, no, to nevíš. Jsem nekoukal. No, a ještě dostal to tiket za parkování. A ještě dostal pokutu. Vraj jsem si dostal ještě pokutu, nebo kde to bylo. No, takže tak, no. Že my jsme tady teďka... SPZ-ky má, jo? Ty má. No, má, no. Má, no. Tak aspoň. A psal mi nějaký Němec, že dostal za Godzilla moc SPZ-ky dolů. Na GTR-ku. Na dva dny nic neplatil. No, na dva dny, ale jenom. Bez pokuty. Jak na dva dny? Na dva dny. Psal, že třetí den, no na dva dny prostě, bez pokuty, neplatil ani korunu. A psal mi, jestli tam ještě jsem, jestli nemám ten zástrčku. Ten eputek, že by si tam dal ten, co mi tam nastavili, jak tam máš tu mapu na ten Lowsmoke pro Německo a Rakousko. No. Takže nemám. No, protože... No a teda, no, takže Marťas, jak se to líbilo tobě? No, hezky to bylo. Hezky. Jo. Fakt fajn. Alpinstrasse dobrá, ne, nahoru. Jo, ta byla krásná. No, já si myslím. Ta byla krásná. No, takže hele, tohle je fakt shrnutí toho videa. Tak tady to bylo jasný, to je krásný, že jo? Ale... Všichni spokojený, nebo ne, co? Ano, samozřejmě. Máťa nebyl z nekáče spokojený úplně. Tyhle natáčení si tady vyrušil potkaný a nemůžu tady dělat. Teďka tady před chvilkou ksičel potkán, no. No, takže hele, tady to shrnutí, my to ještě teda shrneme asi, že uděláme podcast. Klidně si to shrň, kde chceš, po 14 dnech a bude tak po 14 týdnech, nevadí. Takže to bychom tam chtěli tak nějak jako rozhodnout. Takže v září, jak vyšitej. Přesně, no. To akorát vyjde, protože bude reloadit a zase to bude aktuální. No, takže tak a teda asi se s vámi všichni takhle, počkej, tady loučíme. Papa. Ahojky. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and change. I say the same, you must be blinded by the